Dobrý den. Pojďte se se mnou podívat na rodinný dům, který je postaven sice na nevelkém, ale za to útulném a bezúdržbovém pozemku o velikosti 341 metrů čtverečních. Nachází se v pražských Belích, v ulici Divišova. Jen jednu minutu pěšky k autobusové zastávce a 10 minut pěšky na vlak, který vás za 18 minut doveze do centra Prahy na hlavní nádraží. Dům prošel kompletní rekonstrukcí. Přízemí se nachází, kromě jiného, jídelna, vybavená kuchyně, obývací pokoj s krbem a další místnosti, které vám budou skvěle sloužit. Patře, stejně jako v přízemí, je taky dostatek prostoru. Najdete zde 3 velmi prostorné neprůchozí ložnice. Koupelnu se sprchovým koutem je rohovou vanu a ještě jednu místnost, kterou můžete využít třeba jako šatnu. Pokud máte rádi pohodlí, super atmosféru, spoustu světla, nepotřebujete velikou zahradu a chcete si koupit hotový dům, kam přijdete a můžete hned bydlet, tak mi napište nebo zavolejte. Rád vám dům ukážu. Mějte se hezky. Zdraví vás, Michal Souček.